Ahoj, ahoj, já vás zdravím u našeho pokračování z našeho hraní na tomto serveru a vítám vás tady s dalšími spoluhráči, takže všichni ahoj. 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 Tyhle ty blbinky. Co dneska budem dělat? Co jsem to říkal, že dneska budem dělat? Půjdem do nedru. Určitě. Uděláme si nějaký cable, protože jsme tady dodělali trošku tu pec, kterou jsme na konci minulého dílu trošku začali. Už ní máme rozehřátý iron s redstonem a teďka musíme jít do netheru, takže já si vezmu ten obsidian. A no 15, a nekoliko je potřeba, 13 nebo 12? 10, to potřebuješ 10. Minimálně. Bez rohu 10. Bez, jo, dostal 14. Jsem od Vitého tady ten coal generátor, který stejně budeme ještě craftit, ale můžu sem někam plácnout. Třeba sem. Ještě ty kable potom musíme udělat. No ty kable právě uděláme, no. A na, na co tam potřebujeme ten kvarc? Jo, no a ještě musíme udělat formičky na to, víš, ale na to, na ingoty. Ježíš, nebo odlejt celý blok jedině, to by šlo. No a pak to rozkratit. To by zrovna šlo, tak já odleju bloky, dva. A mi tam jsou dva bloky. Jo. No, teďka to stvrdne. To nám bude zatím stačit. Cože to tak dlouho trvá? To trvá hrozně dlouho blok. Tak jdem, a to kašlem. Tak, a si potřebuji jo, jídlo, no, moc ho já nemám. Já jsem tě zapalovat, když tak, a jídlo mám, takže... Jo, a já nevím, kam to udělám, jak to udělám někde tady, takhle dál. Ty vole, skeletonu. No, nějaký divnej. Tak, já nevím, tak to uděláme tady někde prostě. Nějaký blok. Je tady přísavkáč? Ne. Tak jsem pojď. No a takže máme takovýhle základní klasický ten. Tak to asi můžeš zapálit. Nebo budu ti zapalovat. Jo, ok. Normálně jenom to jedno políčko mě vždycky vykytne z toho. Cože? Nevím, já se přibližím k tomu poli, tak mě to vždycky vykytne. Že to nemám já, tyhle. Tak. Hotov son. A máme... Můžeme jít teda dovnitř. Tady špacír nic neklikáš, jenom čekáš, že ti to portne. Tak teďka nám spadne server, bude se nás tam pět portlů do nedru, který se bude generovat, tyjo. A je dobrý. Tak to máme asi stejné jak vy. No, tak tady je cesta ven, když tak jsem dělal. Ne, to jde to špatně, to nic není. Tam je akorát vám. No, jak se dostanu zpátek teda? Portneš se k nám, budeš muset asi, nevím, no. Nebo na home, no. No, na home, no. No tak na home to máš rychlejší, já jsem to prostě nejde portálu. No. Já potřebuji ten nether quartz hlavně, no. Já si tady pozbírám kobalt, když už jsme tady. Chápu. Tam jste šli. Tady nahoru. Tam jsou nahoru schody. Amzáku, dělá ti tam nějaký bordel, nevím proč. Pardon, vteřinku. Tak. Ale tady je draconium. Ty vole. Jak je to tady s těma pigmenama? Jsou agresivní, když si kopáš rudy? Jsou kámoši. A rudy dokonce ani nevybuchujou, teďka, když si kopeš někdy. Jo, tak to je v pohodě teda. Budu sbírat taky, pak to dám. To asi jedno. Nether quartz ore berem ve velkým.
10. level, tak si budu moc udělat druhý Mostone. Jestli teda někde nechcípnu. Mohli jsme si nějaký ten glowstone nakopat. Tak. Hlavně do nich neto, oni tady nikdo neútočí, no z těch teda. A kde máš ten modrý hajzel, tady žádný nejsou, to jako těžil. Já jsem teďka pár vzal, no. Tak tady tam nějaký je, tam je taky nějaký je, tak já si taky nějaký naberu, abych si udělal. Nech je tady hrozně moc úplně všude. Koukám, tyjo, že se docela dobře. Když se podíváš dolů a teď raz, dva, tři, čtyři, pět ložisek. Tady taky. Hlavně jich je hodně u sebe teda, to jsem nikdy nezažil, abych jich našel pět u sebe, jako. I šest, no, je to divný. A Ardit taky, tyjo. A by měl být dobrý ten, když se to spojí, ne? Ten Ardit s tím kobaltem, to je dobrý materiál. Ten manilin je úplně na nic. Jak to? Je špatný. Je horší než kobalt. Fakt? Jo. To je vždycky lepší, ne? Není, není. No, říkám... Nejlepší je prismarin. Dřív byl, ale teď už ne. Aha, tak to je trapný. Když jsi doma. Ou. Zdrám. Na skle. Já mám taký lagy, že nevím, po kom jde. Teď otázka. Patříde, prosím tě, tyhle ty bílý šutry, tyhle ty nether kvarce, tak na tom se výborně XP. A ještě to potřebujeme, jo, takže kopej. To je prostě žužela bůžo. Moucho. Dělej mi labůžo. Já nevím, kam se vydáme, mám nějaký hlad zase. Kolik toho mám? Stack, to moc není. Kobaltu mám z kolik? 7. Abych měl na ten... Takže 14, tady máš 14. Se dvojnásobíš peci přece. No jasně no. To chápu, ale já spíš přemýšlím, kolik je potřeba na to kladivo těch boků, na ty boky. 8, 8, 3, 3, 3, takže 24, nějak 27. Hej, mě se tady bukuje nějaký blok. Když ho vykopeš hrozně rychle, tak tady. No, tak já zase nemám tak extrémně rychlý krumpáš právě. No a tady to kupeš instantně, že? No jasně no. Já mám ten mining speed 31, to jsem Google food. Jsi takový krtek, bo. Ale tak se tady hrozně super XP kopací nástroje, že? No to je fakt, no. To jede rychle, no. Hele, dáme glowstone, tak já se asi půjdu nakopat glowstone. Co to je ten spalerit ore? To je zbyták, jaký odpad. Dopádně pojď mi ardit. A ten ardit se ještě na něco využívá, nebo v čem je to teďka špatný ta ruda společná, spojená? No, myslím, že oni mají hrozně malý ten... Manilion je dobrý, akorát když ho spojíš s prismarinem jako rukověti. Jo. Je hodně dobrý. Já z toho mám cleaver. Kobaltík, beru. Já teď momentálně nejlepší materiál je prismarin. Když tak pode mnou máš glowstone. O, děkuji převelice. Už mám 15 levelů. Hele, je tady někde nějaký XP drain, my jsme na to s Honzou nepřišli, tady existuje. Můžeš si udělat takovou tu ten altářek, jak si do toho strkáš ty levely sem druhé. To je docela levný. To nevím, co myslíš, ale to je jedno, no. Mně šlo o XP těch, nebo o XP, o vylepšování těch.
Experience obelisk. Aha. Šlo o ten, o... Abych si mohl vylepšovat ty... nástroje, víš co, že potřebuješ dostávat ty XP, aby se naplnil... Jakoby ten... jak bych to řekl... Ten nástroj se prostě naplní těma expama. Myslíš jako ten konstruktu? No. No to se ti XP přitěžení. To nejsou jako XP normálně a to jsou bloky, které vytěží. Ne. Nebo monstra, který zabíjí. To normálně je z expu, který dostáváš. Myslíš opravování? Nebo... Myslím opravování, tak. Jo, já jsem tak opravoval. Pernil jsem myslel ty XP u toho... krumpáče nebo zbraně, že řešíš. Jo, jasný no. Vyznělo to tak. Jsem se mi skliknul v puse, no. Tak, no já nevím, já teda mám docela dost nakopáno, řekl bych. Tady vemu ještě kobaltík, abych si udělal nový krump. A kolik že ho mám? Si 11, to je 22 kobaltů. To by mělo zatím asi stačit, no, tak se sem zase zajdu. Trošku je problém, že se nám teda spojily ty... To je divný, když jsme dost 500 bloků, to je hrozně daleko. Nevím. Je to divný, no. Ale kobalt. No, tak ono to bude chtít ho přestavit v tom, tady v nedru. No, jedině, tam stačí, když ho třeba otočíš jakoby o 180 stupňů, tak ono pak přestane blbnout. Tak ono bude stačit, já si to zajdu domů. Budu mít tam souřadnici na ten můj přímo. A uvidím, jestli to bude odpovídat tady, když ne, tak ho posunu. Jasně, no. Tak, lak. Dobrý. No, já nevím, co bych si tady ještě mohl natěžit pěknýho. To je nic není, tak ono tady těch surovin taky moc není, že? To je jenom nether quartz. Tam ne, jakoby oni nether horečka ještě nejsou updateované. Jo, jasně no. Plus ty divný horečka. No, jasně. A ne, mohl bych si tady natěžit ten krumpáč, no mám 600 expů. A nevím kam bych to mohl, nějakou díru bych mohl vykopat, co? Můžeš někam stopnout a prostě jet. Čekat na lávu, viď? Jo. Pak jsou tady... Lava! A teče tady pomalu, tak to drapný. Teče tady pomalu. Ty osmar je stich. On dal tady ještě. Ty vole, už hořím, vole. Prdele. Takhle ne, jestli se najíš a budeš se vidět, tak to stíhaj se uhýlovat. Ne. Nestíhám. Jo. Jsem tam chtěl, protože jsem tam měl ten kobalt, tak jsem si ho chtěl zežrát. Ne, máš to samozřejmě zežrát, tak tady ti dám ještě kobalt. O, děkuji ti převelice. Ty vidíte, mi to nevejde ani. Nech 54. Tak počkej. Tady máš zombí, vole, bazmek. Tam už najdu. Děkuju. A jak spíme si krumpáč? Jen tak zbytečně. No, to jde dobře, no. Akorát, že mám durability 5, takže už to nechám asi. Počkej, máš u sebe, já mám u sebe stůl. Já nemám obsidian. Já jo, já ti dám. Čekaj, já si tady vykupu kobalt. Když vlastně už se ani nevejde do inventáře. Aha, počkej, tak na. A teď já. Děkuji převelice. Kolik mám vůbec? No, ono tady dost pomalu, tyjo, jako.
potřeba vykopat něco s expoma, aby se mi trošku začal doplňovat, ty vím, že to bude trvat zas. Lava. Svetlič. Zrovna takovýho kobaltu tam, ty. Máš teď to přes 200 taky kobaltu. To je fakt, no. Než se mi to vylepší, ty jo. I když ty jo, proč já to expím, když si budu dělat kobaltové, můžete mi to někdo vysvětlit? No a do dalšího. Já do dalšího albumu mám potřebu 8000. No. Můžu upgradenout, jo? Jo. Takže tam budu mít 3 obsidianové upgradey. A no já nevím, jestli neudělám tu palici, no mohl bych obojí, co? Já mám i palici, i krumpáči, lopatu, i sekeru. OK. Nic, tak já bych šel teda domů. Máme na těžíno. Budeme dělat nějaký ty kabely, ať ještě uděláme něco jiného než jenom nether. Tak já jdu asi přes back, teda přes home 1. Home 2, kde jste vzali endermeni? No, nevím. Endermeni v netheru? Jsou tady no. Ano, nevím z jakého důvodu. Já nevím, přiběhne mi 2 naštvan. Šmejdi. Tak. Je tady Honza někde, nebo jsi byl s náma v nedru, nebo? Nebo šel domů? Jsem tu. A nebo jsem v nedru. Jo, a ty jsi tam u sebe, jo, někde, nebo? No, ale musel jsem se relognout, protože mi to strašně laguje, já nevím proč. Jo. Tak, já jsem teda odlil tady ten blok, který tady tak asi vemu. Udělám si z něj ingotky. A jsi tady už vypek, nebo kde jsou ty? Už to tady někde připravil, ne? V té malé truhličce. Jo, malé truhličce, jo, tak jsou tyhle ty. A já z toho vycraftím teda ty základní. Základní ty. Kably, co nám bude zatím stačit. A plácnu to teda takhle. S tím, že tohle to odkopnu. Nemá se mi to kam dát, tak já zahodím tohle, zahodím. Lag. Je mě to ale štve, ty lagy taky, jako to je. To je docela trapný. Jaký máš Optifine? To není Optifinem. To, i když ho tam nemám, tak to dělá. Jo, mám Optifine ten doporučený, nevím, co to je přesně, ale... To mají lidi, co mají čistý Minecraft, nebo jakoby čistý, prostě čistou instalaci. Že jo, Jirko? Jo. No. Takže máme Redstone Furnace. A já bych ještě udělal teda asi jeden ten coal generátor, když on je tenhle ten jeden, by docela by možná i stačil. Stačil. Ale ty lagy jsou docela nechutný. To je tím, jak se vždycky portu od někud. Já si to chci spíš udělat ten call generátor, abych viděl, jak se to craftí, víš? Ty lagy, ty mě štou. Tak já jsem padal, spadnul jsem do vody, pak jsem se pohnul dopředu, znova jsem padal, spadnul jsem vedle. To je dobrý. To je fajnovka. Takže tohle to se jmenuje call generátor a craftí se to... Z toho černého kvarce, který se dělá koul a... No to je hodně v pohodě teda. Takže koul kvarc. Koulu sebe nemám. Lak. Budu to muset prostě restartovat, no. Se jako nedá nic dělat. Tak, vemu kvarc. Počkej, ty jsi tady doma. No. Já tě nevidím. Já stojím vedle tebe teďka. Měl co taky stává, no, spadnu z toho relognout. Hlavně já se asi musím relognout, jak se tak pohybuju. Potřebuji tyčky a železo. No já to asi budu muset prostě střihnout, protože těma lagama to je jako je hrozný, jo. Já zkusím jednu věc, já se zkusím odlognout. Aspoň lognout, jestli to třeba malinko nepomůže. Tak. Ono mi to pak úplně žere výkon i tomu OBSku, jo?
Protože mi to zatěžuje ten procesor na 100%. A to je prostě bída, no. Zkusím aspoň takhle. Loading train. Zase lag. Zase lag. No, to prostě není relogem, to je blbý Minecraftem, tyjo. Když no, no nevím, co je lepší, jestli to bylo předtím lepší, nebo teďka lepší. Tak, a cože to ještě na to potřebuju? Železo. To nevím, jestli tady je vůbec. Určitě je. Bude někde prášek, nebo ještě nenamluvím. Jo, už to tady mám. A ještě potřebuju kámen zde. Který tady ovšem není. Ok, musíme dojít, tyjo. My si tam dojdeme, jako. Nevím, tohle to budu muset nějak vyřešit, nebo vždycky před natáčením budu muset restartovat Minecraft, což je docela oprůst, teda. Protože víme, jak se to dlouho načítá, že jo, docela. Ale já tady nemám ani cobblestone, jako. Máme tam potřeba 6. Ok, tak já ho asi prostě nakopu, no. Já jich mám 9, už se vezi, chceš. Tak to si převelice rád vemu. Ještě bych to mohl dát... No, nechám to takhle. Lak, jak hovado. Tak. Kde seš? Jo, tamhle. Dík. Vždycky, když se pohne něco v inventáři nebo něco, tak se to celý lagne, podle mě. Já jsem teďka vysledoval. No, taky mi to dělá. Missing items? Jo, já nemám ještě vycraftěný. Když taky ne, vždycky koukám. A to bylo dřív, zase byly takový lagy, že jsme měli na tom, to jsem ještě no, hrál s Fireballem. S Fireballem. A tam normálně, když si odvíral crafting table, tak to strašně dlouho trvalo. Úplně prostě třeba 10 vteřin, než si ti otevřel, než si vlez do crafting table prostě. A vždycky to dělalo, prostě po nějaký době, když byl zaplej server, že samozřejmě večer, že jo. Jo, takže to byla paráda. No. A já to tady připojím. Vidím tam nějaký to uhlino. Tak, a na jedno uhlí ono to vytvoří docela dost RFK, respektive vygeneruje. OK lidi, já bych to asi pro dnešek ukončil, já to budu muset restartovat, takže si mějte fanfárově a u dalšího dílu se na vás budu těšit, takže čus bus, čus bust.